Dobrý den, v tomto videu bychom vám rádi představili nový produkt z dílny Ceteras, karty Moje povolání, zájmy a profesní orientace. Karty ve své práci využijí kariérní poradci, koučové, psychologové, ale i ostatní pracovníci, kteří se svými klienty, žáky či studenty řeší téma volby povolání a kariérní změny. Karty vycházejí z teorie riasek Johna Hollanda a hlavním principem práce s nimi je jejich výběr a určení profesně osobnostního typu. Výborně se doplňují s naším dalším balíčkem Moje kariéra, motivace, potřeby a hodnoty. Co tedy sada Moje povolání obsahuje? Sada je tvořena pevnou kovovou krabičkou o velikosti A6. Uvnitř najdeme návod v rozsahu 24 stran. V něm najdete nejenom popis sady karet, metodologická východiska, ale hlavně návod, jak s kartami pracovat. Sadu dále tvoří celkem 60 karet o velikosti A7. Karty jsou oboustranné, z jedné strany najdete vždy obrázek pracovní činnosti nebo povolání, na druhé straně potom legendu přiřazující kartu k určitému profesně osobnostnímu typu. Ať se vám s kartami hezky pracuje.